V prostorách kuchyně potravinové banky ve Zdibech se konal kurz zdravého vaření pro matky v nouzi, v rámci kterého se účastnice naučí vařit jednoduchá a zdravá jídla ze sezónních surovin. Pokračujeme už třetím rokem. Měli jsme samozřejmě výpadek v době pandemie. Teď je to první kurz po té přestávce velké. Akci uspořádala Potravinová banka Praha a Středočeský kraj, v současné době největší potravinová banka v České republice, ve spolupráci s organizací Zachraň jídlo. Společné téma pro nás obě organizace je neplýtvání potravinami, předcházení plýtvání. My se snažíme naučit lidi vařit z ovoce a zeleniny, vařit zdravě, chutně. Zachraň jídlo se snaží ještě, aby lidé neplýtvali tím způsobem, že je učí vařit i z toho, na co nejsme obvykle zvyklí. To znamená, že nám například kuchařka ze Zachraň jídla předvede, jak využívat při vaření ze zeleniny i ty části, které my obvykle v kuchyni vyhazujeme do koše. To znamená lupení, všelijaké stonky, to, co tradičně nepoužíváme. Kromě účastnic se na kurz dostavilo i několik hostů, mezi kterými byla taky sopranistka Markéta Fasaty. Ta již 4 roky působí jako ambasadorka potravinové banky pro Prahu a Středočeský kraj. Naplňuje mě to nesmírně, protože tady vidím ty lidské příběhy a také vývoj, když se s klienty potkám poprvé, po druhé, po třetí a to mě na tom opravdu moc baví, že vidíte, že se to někam posouvá a že jsou velmi motivovaní. Účastnice si kromě nových receptů odnesly i dárkové balíčky, například od městské části Praha 1. Kurzy zdravého vaření pro matky v nouzi probíhají zpravidla každý druhý pátek. Dagmar Kopečková, Televize Praha.